Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Návyk, pravidelný příval endorfínů. Návyk nemusí nutně znamenat nudný stereotyp. Čtěte, jak návyky využít k dobíjení vašich pomyslných baterek. Více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.